následcí. Je to 34. jak to bude určitě v týkolině. No, bych říkal, že mu říkal, že to je někde v těch místech, jak jsme byli, no. Jsem se slíkal. Ale aspoň, že jsem našel ten telefon. A to jsme byli chytrý, co? Jsme se slíkali. Máte motorkáře dneska. Mě to vystřelo trošku do toho.